Víte, jaký je rozdíl mezi sířenými a nesířenými meruňkami? To si právě teď vysvětlíme. Meruňka je druh peckvin, stejně jako švestka, třešeň, broskev anebo mandle. Meruňky lze konzumovat i jako sušené ovoce. Řadí se mezi super potravinu a jsou bohaté na hořčík, který je nezbytný pro správnou činnost našeho srdce a svalstva. Obsahují vápník a zinek a dokonce doplní více železa, než má 100 gramů hovězího masa. Na trhu jsou k dostání sířené a nesířené meruňky. Ty nesířené neobsahují konzervant oxidu siřičitého, takže je nemusíte před konzumací nikterak upravovat. Naopak, ty sířené doporučuji před konzumací namočit chvilku do teplé vody. A proč na pultech obchodu vidíme převážně sířené meruňky? Ten důvod je hlavně estetický. Jak vidíte, meruňky ošetřené oxidem siřičitým si zachovávají svoji přirozenou barvu. A my tak jednoduše poznáme, které jsou sířené a které jsou nesířené. Meruňky se rozlišují do několika kategorií podle počtu kusů v jednom kile. Největší meruňky najdete ve velikosti číslo 1 a ty nejmenší mají naopak označení 8. A Diana pro vás samozřejmě dováží ty největší. A v jednom kile tak najdete 81 až 100 kusů sladkých plodů. A to jsou pořádný kousky. Tak jakou variantu sušených meruňek si příště vyberete?